Tak, hezký den. Chystám pro vás, jak jsem vám už říkala, různé reportáže kolem Brexitu a tak, jak to vypadá. A ona se ta situace postupně vyvíjí. Takže já vlastně už kolikrát jsem chtěla nahrát jednotlivá témata, třeba jak se některé oblasti v Británii, třeba ekonomika, cestování, migrace, doprava, vlastně ona je spousta věcí, spousta oblastí, kde ten Brexit má vliv a má ho někde pozitivní, někde negativní, ale je to vlastně vývoj. A jak jsem říkala, tak vlastně ten zásadní problém Brexitu byl ten, že vlastně hned po něm přišla pandemie. Tudíž vlastně celé to bylo nějakým způsobem ovlivněné. A což vlastně bylo všechno, že jo. A teď je pro mě hrozně těžký, a já myslím, že nejen pro mě, vlastně zjistit, za co může Brexit, za co pandemie, protože ono je to všechno tak nějak myšmaš. Ale každopádně ta pandemie zasáhla všechny země světa. Takže vlastně i v těch současných podmínkách si myslím, že jde vlastně z toho porovnávat jak a co. Takže chystám teda postupně a trošku čekám ještě, jak se některé věci vyvinou. A oni se vyvíjejí a zajímavým způsobem teda. Já začnu asi teďko jenom krátce migrací, protože to je dneska téma. Ono je to vlastně zvláštní, protože představte si, že podle žebříčků stoupla vlastně migrace do Británie po Brexitu na několika násobek. Ale jako úplně jako drasticky. Zajímavé na tom je, že nejvíc je to z Nigérie a Indie. A ještě zajímavější je, že jsou to vlastně legální migranti. Tedy vlastně víza. A teď se vlastně pořádně prošetřilo, odkud to všechno je. Respektive státy data samozřejmě měl, ale vlastně se to všechno postupně vzalo a jsou to takzvaně jako studentská víza, která vydávají univerzity. A ještě se k tomu dělá takový zajímavý dodatek, že vlastně oni můžou přijet, ty studenti, takzvaně s rodinama. Takže vlastně třeba jedno dítě vám studuje, nebo třeba jeden z manželů přijede jako do Británie studovat a celá rodina se za ním nastěhuje a protože tu pak jako jsou, tak už pak třeba můžou požádat třeba o trvalý pobyt nebo něco. Nebo prostě přijít se do státu, to nejde toho hodně. Takže vlastně se s tím začal dělat biznis. Na druhou stranu jako je to legální, regulovatelný, ale zajímavé je, že z těchto dvou zemí, ono totiž vlastně se uzavíraly po brexitové dohody. A já si myslím, že to je hlavně, nebo respektive určitě to je třeba z Indii, je to hlavně o tom, že tam je snaha vlastně spolupracovat. Protože Indie je opravdu, teďko se snaží, dělají tam hodně různých startupů, investují do startupů. A to mě teda napadlo namlouvat v centru Londýna. Ale já jsem šla zrovna klidnýma ulicema, tak se vám namlouvá docela dobře. No jo, tady se aspoň podívejte za mnou, takhle. Tak mi svítí sluníčko do očí. No takže třeba vlastně z Indií se to vlastně chystalo. To bylo zajímavé, to se vlastně začalo ty vztahy budovat hned po Brexitu. A vlastně i během pandemie, když třeba to bylo zajímavé, jak v Číně, teda v Indii, potom byla velká začala být vlastně vlna covidová. To bylo, jak vlastně nestíhali opravdu pálit ty neboštíky, že oni mají obřady. Vlastně tyhle ty na to, a vzpomínejte si, jak to bylo drastický. A to tenkrát vlastně vláda byla, tenkrát to byla ještě Boris Johnsonova vláda, ale Rishi Sunak už tam byl vlastně jako vicepremiér a ministr financí. Jo, to bylo ještě v téhle době. No a vlastně oni všechny země už jakoby dávali tu stopku, už jakoby dávali na ten černý list, aby jako Indové nemohli přijíždět a Britové vlastně ještě jako asi o týden se jim to podařilo prodloužit, což jim potom hodně lidi vytýkali, že je možný, že právě přivezli tu delta mutaci. Otázkou je, jestli jo nebo ne. A vlastně trvalo to, protože vlastně chtěli tohle to prodloužit, to období, protože už vlastně budovali ty vztahy s tou Indií. Takže tam jsou prostě různé věci. Na druhou stranu, já si myslím, že legální migrace je dobrá, protože je kontrolovatelná. Takže oni teď, když ten problém ví, tak oni teď zaklekávají na univerzity. Protože vlastně je otázku, kde jdou opravdu student, kdo ne, že jo. Ale pro ty univerzity to je biznis. A na druhou stranu, faktem je, že univerzity vlastně Brexitem přišly o velký peníze na Erasmus a tak. Oni tam ještě nějakým způsobem ty programy
dobíhají, protože vlastně Evropská unie ty Erasmy a podobné vlastně programy má i ze zeměma mimo Evropskou unii. Takže ono to není úplně jenom tak, jakoby... Pardon. No. No, takže tak. Třeba lidi jdou a pak se najednou z ničeho nic, úplně bezdůvodně začnou srostovat na tím místě. A vytvoří tam hlouček, vidíte? Vytvoří se hospoda a to je vždycky po Angličani vždycky po práci chodí do hospody a většinou, protože v hospodách se většinou stojí, tak oni potom stojí a hlavně protože celý den často sedí, že jo, v kanceláři, sedíte pořád na zadku, tak si pak jdete stoupnout a pijete to pivo venku. To už ani není, už jako jdete kolem hodního hloučku, kde už se ani jako nechodí ven z té hospody, aby si ty lidi kouřili, ale opravdu jenom jako, že se toho stojí na čerstvým vzduchu, takzvaně. Otázku, jak moc je čerstvý vzduch. Ale jsou tady zero, nulový emise zóny, takže asi vlastně možná je to lepší rozhodně. No každopádně, a pak se vám takže tam se utvořil ten hlouček, jeden napřed mnou šli nějaký lidi, takže jsem taky zastavili, tam sice byl přechod, ale mohli přejít kousek jako dál a začali tam vždycky takhle, jak lidi dělají hloučky, to mě úplně fascinuje, zbytečně. No nic, takže, abych to řekla, takže tohle se teď řeší tady, abych se vrátila z té migraci. A co je na tom zajímavé, ale to je možná asi ještě otázkou k něčemu jinému, tak náš Mr. Brexit, anebo Lee Brexitový král, vy ho znáte, Nigel Farage, tak máte pocit, že se uklidil ze scény? Vůbec ne. A migrace je mimochodem pořád téma. Ještě je tady vlastně velký téma, ta nelegální migrace, kterou vlastně ta vláda řešila se Suella Braverman a její předchůdkyně, vlastně Priti Patel a tak dále, tak dále, tak dále. Tak všichni vlastně to řeší, takže teď je třeba zákaz, že nesmíte do Británie přijet na malých lodích, protože to jsou ty, co je vozí ty nelegální tentokrát, migranty do Británie, většinou právě z Afriky. A říkám nelegální, to je teď zase jiná jakoby statistika. A teď vlastně nesmíte přijet na malý lodi, vás prostě nevemou. Což se z toho dělá trochu sranda. Ale ono prostě, oni vlastně řeší, jak to řešit. Pak dokonce ještě, to je asi půl, tři čtvrtě roku starý, tak vláda zadala, že bude řešit věk migrantů podle pomocí rentgenových paprsků, rentgenu a skenu kostí. A podle jejich stáří bude určovat, jestli teda těm lidem je 30 nebo 16, jak tvrdí těch 16. Jo, že jako jsou mladší a že jsou jako děti a že mají to právo a ne, jo, tak tohle z toho, že se takhle, jestli to je poznat, nebo jestli to byl nějaký trikolády, nevím. Takže takhle se to, takže ta vláda takhle jedna a to už bylo za Rishiho Sunaka, protože to by si Boris Johnson nemohl dovolit. To si můžou dovolit jenom migranti, kteří byli úspěšně, nebo potomci migrantů, že Rishi Sunak není migrant, jeho rodiče byli migranti. Tak, vůbec nevím, proč mám takový zvukoupust, ale tady taky horčí. Tak si taky stít to, tam jsem. Tak jo, takže tak, podařilo se mi trošku do stínu. Jo, tady máme takhle pár královský vlastně se mnou jsou. Tam, jestli vidíte, tak tady takhle občas bývají, tam vzadu. Tak, já se zkusím projít. Možná, jestli si jdou nějaký taxíky. No a v každém případě... V každém případě, to já vás takhle beru i na prohlídku, jak to tady vypadá v Londýně a podobně. A tady jsou. Tady takhle se vám jenom ukážu. Jsem opatrně, protože oni se nesmí natáčet výlohy jakoby společnosti. A to z toho, že tak nějak zkusím, tohle to jsem chtěla, ježiš, mám kontakt takhle. Já tam nechci teda tu společnost mít. Vždycky něco, než se vědět tady takhle. Ještě máte občas v některých výlohách královský pár. Charles. Žádný Karel, prosím vás, neříkejte Charlesovi Karel. Vždycky český média vymyslí, nebo Brexit, tak píšou Brexit s malým B. Jsou takový inteligentní lidi, co píšou Brexit s malým B. Já jsem na to úplně alergická. Všichni píšou Brexit s velkým B. Všichni. Ne, kromě Čechů. A kromě asi národů, který mají ty znaky. Jo, Číňani asi nedávají velký B. Teda velký B. Dobře, že v některých jazycích je B a V. Třeba v hebrejštině. A tak, stejné. A mám pocit, že i v ruštině, a to je vlastně ono docela dost. Tak, to se mi z toho zase stává nějaká ta. Tohle má být takový úvod vlastně k těm brexitovým videím. Já jakoby mířím někam jinam k metru, už mám dneska pověřizován hotovo, ale potřebuju ještě dotočit tohle a já potom půjdu ručnýma ulicema a to pak nedotočím v klidu. No takže
Takže tohle se tady řeší, vlastně ta migrace, a je to vlastně pořád docela velký téma. Já jsem slyšela teď občas v některých vlastně českých médiích, že Češi mají pocit, že Britové vůbec jako od Brexitu neřeší migraci, není to vůbec pravda. Češi vlastně pořád je to hlavní téma, ale vlastně z různých jiných úhlů pohledu, a vlastně si český média vlastně nevnímají a nedávají vám to jako, jo. A nebo vy to možná nevnímáte, ale tady to je vlastně pořád téma. No a dokonce vlastně teďko se řešilo, jak jsem mluvila teda o místě Brexit, neče Faráš, tak ten vlastně teďko zpátky pár dnů měl rozhovor The Spectator, což je vlastně, nevím jestli nejstarší britský magazín, teď v Česku, jak se dělí magazíny a noviny a jak Libuše Šmuslerová začala pomalu tvrdit, že Blesk je kulturní periodikum nebo co, aby mohl být ideálně kniha, že jo, aby mohl být nula v DPH. No je fakt teda jako, že to je slušnej guláš, to co vám tam vaše pětikolka milá zavařila. Ale k tomu se nechci vyjadřovat teďko v české politice, já si myslím, že už všichni mají dost. Takže jenom tady. Takže prostě tím chci říct, že teda ten rozhovor pro ten Spectator, ten Nigel Farage vlastně se nechal slyšet, oni se ho ptali, jestli se bude vrátit do politiky, protože ona na tu migraci upozornila pořád. A on vlastně řekl, že o tom uvažuje, neřekl to teda jako úplně rovnou, že jde, ale řekl to tak, že je vlastně připravený, že se sice nechystá, ale je připravený, kdyby náhodou. No a ta situace v britské politice je teď taková, že levice, radikální levice a radikální pravice jsou sice, ale jsou velmi utlumený, přičemž radikální levice kolem Jazzy, Jeremyho Corbyna a tak dále, to je ten mimochodem, který je tvůrce té petice Mír a spravedlnost, kterou i v Čechách podepisujete, což je mimochodem další ale téma speciálně, který vám řeknu, protože co se vlastně tady stalo s tou peticí, protože to vypadá, že možná v Česku dopadla ta petice lépe než v Británii, což je jako zajímavý. To vám jako řeknu ještě jako další story kolem té petice. Jo, je to ta petice Mír a spravedlnost, jak kvůli ní začali hrdinové východu českého, kteří si myslí, že koukají na západ, tak řvát na Čechy, kteří podepsali, že jsou nějaký cimírové. Tak tahle ta petice k vám přišla mojí milí ze západu, a to z Londýna, a to od Jazzy. Ale to vy možná asi víte. No a já vám to řeknu, ale speciálně ve videu ještě v klidu vám to všechno popíšu, co se stalo, odkud to pochází a tak dále a tak dále. No a takže ta levice jakási kolem Jazzy ještě je. A jak řeknu, i Jazzův osud se poměnil, tak všechno vám pak vysvětlím. No a pravice je vlastně ta úplně jako teda klekla, protože Nigel Farage poté odstoupil, o tom vám řeknu taky story ještě, ale jenom tak krátce, co se vlastně stalo s Nigelem Faragem, Mr. Brexit, úplně krátce, když to všechno skončilo, tak Brexit Party se proměnila v Reform Party a měla zajímavý vlastně program, nebo má zajímavý program, ale vlastně kde je poměrně jasně rozepsaný, co by se mělo dít s některými institucemi tady v království, o tom, že by se mělo změnit volení do House of Lords, což je něco jako Senát, akorát, že tam jsou lordi. Víte, že to je vlastně částečně i jako dané, kdo tam může být, kdo ne, že to je dědičné, si způsobem jako nárokové, nenárokové, a že se to tam jmenuje, a že to vlastně nejsou volení, jo, nejsou vlastně volení, není to jako v Senátu. Když se kouknu na Senát a na House of Lords, tak jako popravdě řečeno mezi náma možná by se mohly zrušit obě ty instituce, ale prostě je to jeden z příkladů, co měli. Takže přejmenovali se na Reform Party, protože Brexit už byla, takže jako že chtějí reformovat Británii. Tohle třeba byla jedna z věcí a plus další, jo, vlastně víc přímá demokracie a tak dále a tak dále. Tady je to hezký, jako tady mezi těma vaječkama, jak se o tom pěkně mluví. A další prostě věci. Takže já vám to vlastně, když tak potom ještě řeknu. No, každopádně nakonec vlastně poté, co se tenkrát byly ty velké volby těsně před Brexitem, kdy vlastně Boris Johnson si upevnil svoji moc a teda dočasně evidentně, a aby dostal teda kredit k tomu dojednat ten Brexit, tak se vlastně Brexit Party vlastně kapitulovala i po teda docela slušný vydírání ze strany konzervativců. A víceméně svý voliče jim dala na střibným podnose. A to opravdu měli, to jim vzali obrovskou část voličů, jim Labour Party všem. No a ta Brexit Party, Reform Party dneska je vlastně úplně jakoby maličkatá, pomalu někde pod UKIP a tak dál. No
a najčuť co on, tak to je vítěz. Podle mě on je vítěz, jako jo. Čeho? Protože on odešel z politiky, on měl už tehdy, si myslím, založil YouTube kanál, mám pocit, že už to založil už předtím. Tady to jsou ještě zbytky z korunovice asi. No a v podstatě má velmi úspěšný YouTube kanál, pak má taky TikTok, to má přes 1 000 000 sledujících, možná už víc dneska. Nedávno vlastně dělal velký turné po Austrálii. Všude vždycky jde, vyprávím co s demokracií a všude vypráví, jak se osvobodila Británie od Brexitu. Ale jako to není jako, že přijede, ale že má opravdu plný stadiony lidí. A vlastně, no a plus, asi víte, že v Británii se zrodila, už asi 2 roky funguje něco jako Fox News, dnes je to GB News. A vlastně založili to i částečně vlastně bývalí redaktoři BBC a tak dál. My jsme potom odešli, když potom přišel tam Nigel Farage a to, ten jim teda zvedl hodně sledovanost a ty vysílají mimochodem jak online, na YouTube normálně můžete vidět a nebo normálně terestriální, respektive digitální vysílání, se teda všechno říct terestriální, má jakoby kanál, tak no a je to poměrně jako dost velká odvážná investice a opravdu to pojali jako hodně velkoryse teda, no, ale zatím fungujou. A docela jakoby už u některých pořadů mají docela dost dobrou sledovanost. A samozřejmě prostě tady byla taky velká díra na trhu po nějakým vlastně konzervativně pravicovým médiu, kterou vlastně nikdo moc nevyplňoval. Tak, no a takže tam on vlastně má dneska pořad svůj, velmi jako sledovaný, takže on vlastně jakoby nezmizel, pořád to řeší. Dělat nějaký reportáže právě a upozorňuje na problémy s migrací celou dobu. Není to jenom ono, během Brexitu, během pandemie vlastně fungoval podobně, třeba jako Václav Klaus, taky vlastně upozorňoval na některá nesmyslná opatření. No a co tam pak ještě máme? No a v podstatě vlastně jakoby není přímo v politice, ale zůstal pořád ve veřejném životě, pořád se s ním dělají různé rozhovory, v podstatě vlastně neustále vytížený. Takže a plus, že jo, je do té Austrálie a tak, Ameriky, a on prostě vlastně pořád někde je něco dělá, takže říct o Nigel Faragovi, že je mrtvý politik nebo něco, politik jakoby není, no ale je jakoby hodně v té záloze. A bude si image, no a evidentně se mu to asi povedlo. A teďko vlastně, teď byla ideová konference. No možná by se tomu tak taky dalo říct. Prostě konference tady. Ježiš, to jsem na oslosti, no jasně, tak musím pryč, tady nic nenatočím. Tady je hrozně rušno vždycky. Tamhle půjdu. Já musím tady jenom odtud utéct a ještě to dokončím a už bude konec. A příště už něco kratšího. No nevím, jestli jsem si vybrala za nějakou ulici tam něco. Kutěj, stavěj. Ale všechno lepší než tato hlavní. Tak. Takže tady se vždycky proplejtáte. Tak. No. Takže teď se mi přetrhla asi trochu nitka. Ale ježiš, já jsem měla celou dobu brýle, nebo jsem si dala jenom na tu chvíli, že natáčím brýlema, jestli jsem je měla delší doba, se omlouvám, že asi hrabe. No. Takže, Nigel Farage, jo, jsem asi chtěl. Takže jo, konference ideová. Jak měli teďko ideovou konferenci ODS v Česku, která teda jede, ODS a spolu ty jedou, já bych jim doporučila chvíli úplně přestat komunikovat s lidmi, ale úplně s voličema na Twitteru všude. Protože oni cokoliv vydají, možná to vidím asi jenom z Londýna, ale jako záky, ale cokoliv vydají, tak mi přijde, že všechno ještě zhorší. Oni jsou úplně motají v kruhu a jsou nějakým jako šoku. Což jako je chápu, protože ty voliče se na ně naštvali, oni udělali kompromis, kterým naštvali svoje nevoliče, to je dobrý, to se čekalo, ale svoje voliče, no to taky. Nicméně, řeknu to takhle, co vidím zajímavého, tak je to, že česká ODSka evidentně jde jako doleva, jo, už se shodli jejich voliči a po 11.5. od 11.55 víme, za 5 minut 12, víme, že ODSka česká už teda definitivně řekla ahoj pravu, středopravu a posunula se někam podivně doleva, kde už ale ty voliče jsou úplně vyluxovaný a ještě liberálně levo, no ty,
což je velmi malý počet voličů, ještě už jsou vyluxovaný, takže uvidíme, jako jinýma stranama. No a něco obdobného zažívá vlastně britská konzervativní strana, i když ne úplně takhle, a hlavně oni nedělají ty hloupý chyby a úplně nedělají takový debilní, nebudu používat sprostá slova, nedělají taková jako neuvážená slova, nepoužívají vůči lidem, svým voličům a nechovají se úplně extrémně arrogantně, jako to dělají konzervativci v Česku. Takže ještě nějak jako částečně ty lidi teda tolerujou, nicméně teďko vlastně taky měli konferenci, to jsem chtěla říct, tak vlastně poté se začalo docela dost diskutovat, takže teďko zhruba ten týden něco se diskutuje. Diskutuje o tom, že vlastně ta konzervativní strana, že ten konzervativismus i celkově, že se posunul vlastně doleva. Takže že vlastně z Británie taky vlastně ten klasický pravicový konzervativismus de facto už téhle straně vlastně také není. A teď se vlastně objevuje jakoby ta níč, ta díra, jakoby, nebo jo, jako díra na trhu, myslím. Tak se tam objevuje. A teď vlastně jediný, kdo v podstatě je takový ten původně pravicový politik, středopravicový, i když možná trošku víc, ještě od středu, to je teda ten Nigel Farage. To je něco vlastně jako Václav Klaus. Mimochodem, oni se dobře znají, to asi víte, jak jsem kdysi dělala to video, jak Václav Klaus přijel, byl pozvaný, Nigel Farage ho pozval. Tenkrát, to bylo asi roce 2019, měl standing ovation, prosím vás, Václav Klaus, který měl jako opravdu velký jako člověk. Jakoby Václav Klaus má v konzervativních, pravicových konzervativních kruzích Británii velmi dobré jméno. Vy jste se možná divili, vy Havlovci jsem tím. Jako nejenom vy Havlovci. Ne, ty se na mě nedívají. Ty už mě vzdali, ty už si mě odškodili ze zna. Takže ti, co se na mě dívají, takže ti, co se na mě díváte, tak jste byli možná fakt překvapení, jaký má skutečný jméno. Ne mezi obyčejnýma lidma, jo, to je stejný, jako tady nikdo nezná Havla. Tak Havel je známý v těch liberálních kruzích, levicoliberální, jo, a to ještě jenom jakoby velmi úzký, pokud se někdo učí o Eastern Europe a tak, a studený válce, a nebo se nastudovává o Česku, když je třeba než nějaký přijetí něco, a pro vlastně pravicový konzervativismus je to je tím vlastně gurem Václav Klaus, a ještě navíc proto, že on vlastně opravdu transformoval tu ekonomiku. Ekonomiku a ekonomii vlastně celý tý země, si centrální do té tržní. Samozřejmě evidentně jako s chybama, není to úplně ideální, ale prostě ta kuponovka, ty další věci, to prostě jsou, věci kuponovku měl ještě jako někdo jiný na starosti, ale on to jakoby, on to měl, on byl ten hlavní, že jo. A tady on má opravdu v těch konzervativních kruzích, fakt byste se možná divili, jako, já to někde ještě mám, tak si pustě ty standing ovation, co měl, možná to najdu, to někde dám, ale takže asi takhle ty dva bych přirovnala, přičemž teda Nigel Farage je trošku mladší, takže ještě přece jenom do té politiky tam klidně nějakou 10, možná 15, možná i 20 kariéru klidně ještě může mít, potom co si teď v úvozovkách odpočinu, což nedělá. A zajímavý fakt je, že od toho rozhovoru v tom proto The Spectator, tak opravdu zavládla fakt jako panika mezi konzervativci. Se pak se lekli. Takže teď po pár dnů je tady jako takový tečíčo, když se vrátí, že oni ví, že on by sebral bank. A navíc teď on dává, jak dává rozhovory, tak některé věci prozrazuje a vlastně právě říká, že ta migrace je problémem proto, že Boris Johnson o ní vlastně nechtěl mluvit, protože říkal, budeme se koncentrovat jenom na Brexit. Což na druhou stranu možná bylo správný, protože zase než vypadá, zase na druhou stranu odstřihl tenkrát z podobných důvodů toho Tommyho Robinsona. Když jako z podobných, jo, zase Tommy Robinson byl antisystémový vysloveně, jo. Boris Johnson je takhle. Tommy Robinson byl antisystémový úplně. Boris Johnson je systémový, jako radikálně zní systémový. A Nigel Farage je vlastně on je systémový, reformní, ale pořád systémový, jo. A Rishi Sunak je ten je určitě systémový, ale on je takovým zvláštním kombinací mezi konzervativcem v některých věcech a zároveň jako otevřeným liberálem je logicky z věci, logiky věci je pravicový, takže o něm si úplně nedáš, že on je jakoby levicový. Takže to je třeba zajímavý, že zrovna on je takhle trošku to, no nic. Tak tohle je zhruba to, co jsem vám chtěla říct. Takovej malej jakoby přehled o tom a já vím, že vám ještě chcete říct, já jsem si pomluvil, tady něco staví, doufám, že mě slyšíte, já jsem přes ten mikrofon, jo. Ježišmarja, on se mi takhle odponil, tak snad to slyšíte, co jsem říkala dobře. No a v každém případě teda
V každém případě, co se týče městské politiky, tak vám to potom řeknu postupně. A tohle je takový nástřel. Pak jste se mě ještě ptali, vlastně, jak berou tady tu ukrajinsko-ruskou válku. To vám řeknu, že nadšený jsou ní lidi asi podobně jako v Česku. Vysvětlím vám, jaký je obecný narativ oficiální, jak je to, když pak mezi těma lidma jako žijete a tak dál. A, no, tak to vám vysvětlím některé jako body, hodíky. A to asi všecko. Jo, pak mám pro vás konečně, už jsem dotočila ještě další příklady teda ohledně dopravy, protože by vás totiž podle mě asi zajímalo hlavně ty bezemisní zóny, tak se mi konečně podařilo postupně dotočit dost materiálu, ještě, protože jsem vám chtěla vyloženě jako ukázat některé věci, jak to vlastně vypadá v praxi a hlavně teď se bude zavádět ještě vlastně další pokračování toho, teďko asi od srpna nebo kdy, se vlastně budou připojovat definitivně do těch bezemisních zón i zbylý čtvrtě vlastně definitivně Londýna, takže už se to všechno připravuje. No a tak to vám jenom vysvětlím a vysvětlím vám, jak můžete, pokud byste se chystali jet do Londýna a nemáte bezemisní vozidlo, elektrický, hybrid a tak, tak co musíte dělat? Musíte zaplatit poplatek za den. Ale je to možný. Tak jo. Tak to je asi všechno a to vám všechno vysvětlím. A přeji vám hezký víkend. Mějte se hezký den vám přeje zatím Janina z Londýna.